Gorila Král! Pojďme si znovu představit oba borce. Nejprve po mé pravé ruce. 18 let, 180 cm a 77 kg. Z Octagon Fighting Academy Bratislava pod trenéry Iliou Skondričem a Petrem Sulkou. Má na svém kontě v profesionálním oktagonu 2 zápasy a 2 vítězství. Za Slovensko dnes večer Robert Bukáš. Jeho soupeř, 29 let, 170 cm a 77 kg. Z Gladiator Championship Fighting Team pod trenéry Tomášem Machotkou a Markem Lončákem. 4 zápasy, 3 vítězství, 1 porážka. Za Českou republiku dnes večer Josef Gorila